Čau, já jsem Miki a dneska vám zkusím ukázat, jak se dělá beko. Budeme potřebovat výskok, zbalení a dopad. První věc je výskok, musím být krásně zpevněnej. Očima si dívám pořád před sebe. Vyskočím, jo, snažím se vyskočit co nejvýš, abych tam vytáhl tu výšku. Vyskočíte málo nebo z předklonu, jdete automaticky hned na záda a to je blbě. Druhá věc je balení. Zkusíme si to nejdřív na tomto. Chytnu si za kraj, sednu si. Přetočím. Můžeme to zkusit tady na šikmině, stačí, když se lehnete. Představte si, že stojíte, vyšvihnu ruce, to je ten výskok, balení, přetočení. První pokusy s tím přetočením můžeme zkusit z něčeho vyvýšeného do měkkýho. Stačí bokem to ofejkovat. A je tam krásný beko. Pořádně se chytnu pod kolenama a zbalím se do co nejmenšího klubíčka. Mezi kolenama mám mezeru, abych tam mohl skovat hlavu. Když spadnu na záda, tak si nevyrazím zuby. Hlídám si krásný dopad pevný nohy. Jsi u sebe. Abych nedopadl třeba do takového sedu. Nebo tak. Nejčastější chyby, když se zbalíte málo, stane se vám toto. Your mommy, your mommy.